Základní škola Habrmanova v Hradci Králové v současnosti sídlí ve dvoupatrové budově postavené v 60. letech minulého století, která je napojena na původní školní budovu z roku 1898. No, historie školy sahá poměrně dost daleko, ale historie téhleté budovy, ve které teďka stojíme, je z roku 1967. To byla postavená tahleta budova. Ještě předtím škola byla v té budově dnešní základní umělecké školy a později všechny třídy, které teď máme, se přesunuly jenom do této budovy. V základní škole Habrmanova kladou důraz na kvalitní vzdělávání a také na spolupráci a tvořivé a ekologické aktivity, které u dětí svobodně rozvíjí nejen respektující vztah ke svému okolí, ale především k sobě samému. My se snažíme být úplně normální základní školou, ale samozřejmě snažíme se dát dětem znalosti a informace i z nějaké nadstavby, takže se zaměřujeme na ekologii, máme sbory pro děti, spoustu kroužků, takže snažíme se i o další věci. Škola je součástí programu Ekoškola, což je mezinárodní vzdělávací program. Jehož hlavním cílem je, aby žáci snižovali ekologický dopad školy a svého jednání na životní prostředí a zlepšili prostředí ve škole a jejím okolí. Ve škole funguje ekotým, který je tvořen zástupci tříd od 5. do 9. ročníku. Ti se schází jedenkrát měsíčně v rámci vyučování, podle potřeby pak ve volném čase. Žáci mají rozdělené role, znají se mezi sebou navzájem a vědí, kdo co má na starosti. Vztah k ekologii je zřejmý už při samotném vstupu do školy. Podařilo se nám vybudovat pěkné arboretum před vstupem do školy a na tomhle tom všem se podílí školní ekotým, který vlastně je u spousty věcí, které škola dělá. Takže například pořádá den jara a další aktivity pro nejenom naše děti, ale i pro široké okolí. Základní školu Habrmanova v současné době navštěvuje 470 dětí. Škola má družinu i vlastní jídelnu, ale ne v centrální budově. Děti musí tak chodit asi o 150 metrů dál do jiného objektu. Škola má do dalších let i plány a vize. Náš velký problém je prostor. To znamená, že my bychom potřebovali a prostory a místo, kde by se to dalo realizovat, máme, potřebovali bychom rozšířit školu o pár učeben a veliký problém je tělocvična, která je nevyhovující, malá a máme už léta studií proveditelnosti, jak by se to mohlo udělat, abychom získali lepší prostory.